Ahojte, suchozemci, počkejte, já se nějak naštelu, ať vidíte, že jsem marot. Takže ahoj, není to jakoby nějak tak hrozný, ale jestli jste koukali na moje předchozí video, tak jsme byli plavat a skončilo to na pohotovosti, protože já už několik dní měla problémy s kolenem a moc nevím z čeho. Já občas mám výpadky vědomí, občas tak omdlem nebo spadnu, ale už se mi to dlouho nestalo. Ale když jsou tam ty výpadky vědomí, tak vy si to moc nepamatujete, že jo? Ale fakt si zkouším nějak vybavit, co se mi stalo, že jsem musela s nohou skončit na pohotovosti, protože jsem jí měla plnou vody, museli mi do ní píchat nějakou injekci a odsávat nějaký šťávy, nějaký jablečný džus ze mě tekle, bylo to pěkně nechutný a bolelo to jako kráva ta jehla. A teď beru léky na bolest, léky na prokrvení a proti zánětu. Začalo to prostě normálně, že jsem prostě byla v kině, tam jsem nemohla nějak prostě dát normálně nohu, prostě mě bolela, nevěděla jsem, co mi je, prostě jsem si tak nějak natahovala, prostě jsem cítila takovou bolest a já nedokážu dlouho sedět, moje tělo prostě není přizpůsobený na sezení. A furt jsem si to zkoušela tak nějak natáhnout a od té doby to furt víc a víc a víc bolelo. Tak přemýšlím, jestli mi to mohla udělat nějaká blbá sedačka, jestli už prostě fakt se ta třicítka blíží tak rychle, že já už nedokážu ani senět, aniž bych si nepomoždila něco na těle. A nebo jestli to tím, že jsem v té ploutvi zkoušela vyšplhat na molo, jestli jsem se nějak nepraštila, nebo nevím. Fakt nevím. Prostě mám teď nohu takhle v ortéze, kterou jsem si koupila sama. Oni mi nabízeli, že mi dají zadarmo jenom berle, ale berle já nechci, to je další klun do baráku. Tak jsem si koupila tohleto v Actionu. Koupila jsem si chladící gel a beru ty prášky, co mi dali. A doufám, že budu brzo dobrá. Ale to, že jsem se takhle zranila, ani nevím, oč jde, to není ta nejhloupější věc, co se mi kdy v životě stala. A nebo spíš, co jsem si myslela. Protože já často říkám, že děti jsou strašně blbí a lidi mi na to oponujou, ale ty jsi byla taky dítě a já na to ano a taky jsem byla blbý dítě. Protože ono je strašně věcí, kterou jsem prostě já ve své hlavě měla vymyšlených, jak fungujou a prostě takový nesmysly. A já si dodnes pamatuju, co jsem si v dětství myslela, jak jsem si vysvětlovala prostě chod země a tak. Jelikož já jsem byla furt jenom doma, tak většinou moje úvahy nebyly o tom, jak funguje vesmír nebo tak. Moje byly, jak funguje televize, jak funguje žárovka. Prostě já jsem jako dítě žila v tom, že televize je takovej, prostě takovej malej domeček, kde my jim jenom rozsvítíme světlo a že tam ty lidi fakt žijou. Já jsem prostě jako dítě věřila, že když rozbiju to sklo, tak ty postavičky vylezou. Jako tohle zase asi není tak divný. Napište mi, jestli jste někdo z vás taky v tohle to věřil, protože já jsem opravdu byla 100% jistá. A já jsem se i mámy ptala, že jestli to teď rozbiju, jestli prostě ta Dáda Patrasová vyleze ve normální velikosti, nebo jestli bude takhle malá. Prostě nedocházely mi tyhle ty věci. To byl takovej, nevím no. Ale určitě jste to taky někdo měl, to zase nejsem tak blbá. Co bylo horší, bylo, že jsem si myslela, že jak je to propojený s videokazetou, prostě videokazetákem, jak se to jmenuje, VHS přehrávačem, takže tam, když tam dáte ten film, tak ty postavy jakoby bydlí v tom filmu a díky tomu, že je dáte do toho videa, tak oni se nastěhujou do té televize. Chápete? A já jsem se jako dítě vystřihávala obrázky z časopisu a novin a strkala se mi do toho přehrávače, protože jsem si myslela, že to stačí. My jsme měli i katalog, tam byly filmy a já na mámu úplně, mami, co to je toto? Ona, no to jsou filmy. A já, takže to se dá dokazit jako a pohraje to, jako, a máma, jakože jo. No tak já to pochopila, takže když to vystříhám a dám do toho VHS přehrávače, to je hrozný slovo, VHS přehrávač. Tak, že ty postavičky prostě mi pojedou, no, tak jsem se snažila, ale no nic. A ovládač pro mě bylo něco takový, něco čím je ovládáme prostě. No, pak jsem zjistila, že tak není a přišlo zklamání, ale aspoň jsem neměla potřebu rozbíjet televizi. Jinak tenhle míček jsem dneska koupila Mortimu a teď jsem ho vzala, protože si ho hodně oblíbil a strašně s ním pískal, tak jsem mu slíbila, že za pár minut, až dotočím, ho vrátím, ale teď je u mě. Další divná věc, co jsem si myslela, je, že víte, jak jsou ty panenky trolů? Jak mají ty vlasy takhle?
tak máma tomu místo troly říkala plameňáčci. A já jsem myslela teda, že ty vlasy jsou jako plamen. A myslela jsem si, že něco podobného existuje v žárovce. A že když zmáčknete prostě ten vypínač světla, takže ten panáček to uvidí a tak rozžehne ty svoje vlasy. A proto je světlo. Já si myslela, že prostě v žárovce bydlí malý ohnivý skřítek. A že vždycky jako zážeh! A díky tomu je světlo. Prostě já v tohle opravdu věřila. A vždycky, když byla žárovka dole a byla rozbitá, tak já jsem se tak koukala a viděla jsem fakt, že je rozbitá, že už tam není. Že už tam prostě nebytlí. A proto jsem to tak brala, když mi ukázali rozbitou žárovku, že je rozbitá tím, že už tam žádný panáček není. A já jsem opravdu v tohle věřila, prostě když jsem se koukala do toho světla, tak jsem tam viděla prostě, jak tam něco svítí a říkala jsem si, to jsou ty jeho vlasy. A vůbec nevím, jak jsem na tohle přišla, ale prostě fakt jsem takhle já věřila, že existuje takový tvor a že prostě takhle normálně funguje všem žárovka. A tohle už je asi něco, co si nemysleli i ostatní, to už je asi něco, co jsem si sama tak nějak domyslela. A stejně jsem si představovala i telefon, že je plný malých bytostí, který prostě ty slova opakujou ve stejném hlase a pak je přenáší na druhou stranu. Prostě celý můj život byla lež plná malých skřítků a malých postaviček, co všechno ovládá. A já nevím proč, ale většina dětí si taky myslí takhle kraviny a pak to zapomene. Ale mě prostě pak traumatizovalo, když jsem zjistila, že to tak není. Stejně jako my jsme jednou měli prostě ve škole, jako na té první třídě nebo kde, nakreslit naše oblíbené živočichy, co žijou pod vodou. A všichni nakreslili ryby a delfíny a já tam nakreslila hromadu morských pan. A učitelka jako na mě, že ale morský pany neexistují. A já. No, měli se tam kreslit bytosti, co opravdu existují a morský díly jsou vymyšlený. A já. Byla jsem z toho úplně v háji, brečela jsem, byla jsem nešťastná. Ona mi řekla, že to jediné, co mi dělalo radost v životě, neexistuje. Jako to, že nefunguje takhle televize a světlo, OK. Nějak jsem se bála těch skřítků a lidí, ale prostě pro tohle jediný jsem žila. A máma mi na to ještě jako dítě řekla, že to nemůže vědět, že možná určitě někde v hlubinách žijou, jenom prostě ona neviděla, jenom abych prostě z toho neměla jako dítě depresi. No, a teď už vím, jak to je. Morský pany existují, ale jsou hodně hluboko a nevypadají tak hezky jako ve filmech a pohádkách. A vlastně nemají ani vlasy. Je to vlastně opice, která se rozhodla žít ve vodě, když probíhala evoluce. Prostě nemůžete mi tohle zapřít, prostě ne. Nikdo z vás ten moře neprozkoumal do posledního detailu, a tak mi nemůžete říct, že ve vodě neexistuje humanoidní tvor podobný člověkovi sploutný. Prostě shut up. Prostě konec. Period. Prostě něco takového tam je. OK? OK. No a další věc bylo, že jsme měli pak zase nějaký ty učebnice, ty jak se tam kreslí a tak, ale my jsme tam měli nakreslit v oblečení, který bychom se vzali do školy. A já i když jsem jako byla jako dítě klub, prostě, že jsem trans a tak, tak já tam i tak přesto nakreslila hromadu princeznovských šatů a učitelka se mi zase vysmála. Zase, že to tam kreslíš asi pro nějakou kamarádku, veď v tomhle bys přeci do školy nešel. A já, a proč ne? Řekla jste, co chceme, ne, že co musíme. A úplně si pamatuju dodnes, jak jsem tam dělala šaty podobný tý sněhurce, prostě, že je žlutá sukně, modrý to tričko. Prostě udělala jsem šatičky, tu mašličku jsem tam nakreslila, že bych si vzala do vlasů a prostě ona na mě takhle. Úplně. Tch. V dnešní době už by to byl náznak nějaký genderový dysforie, ale předtím to brali úplně jako, že jsem jenom blbý dítě. Tak co z tohohle vyplývá? Co z tohohle videa vyplývá? Děti si myslí kraviny. A když to říkám, tak jsem si vědoma toho, že já jsem byla taky dítě a taky si myslela pěkný kraviny. A taky z toho vyplývá to, že mám úplně v háji nohu a vůbec si nepamatuju z čeho. Takže někdo z toho vyroste, někdo z toho nevyroste. A každý máme svý přesvědčení. Tak jo, tohle byl video, bylo jenom proto, že se prostě nudím a bolí mě noha. A tak se mějte krásně, suchozemci. A napište mi, jestli jste taky jako dítě věřili v nějakou hovadinu, ale byli jste si prostě 100% jistý, že je pravdivá. A když jste zjistili, že to tak není, tak vám to úplně zničilo dětství.
Tak se mějte krásně a ahoj. Vase vaše džany. A už mě vypněte, nebo vám vylezu z mobilu. Jsem tady uvězněná, pusťte mě ven. Proč jsem tady? Pusť mě ven, věř mi, opravdu to tak funguje. My žijeme v tvém mobilu, nebo v tvém notebooku, nebo na co koukáš. Musíš mě odsud dostat ven. Ach jo, blbýsko. No nic. Ahoj. Ne, fakt, já z toho mám schýzy a vy budete mít taky schýzy, stačí, ahoj. Jestli jsem vám dneska přišla divnější než normálně, je to zřejmě tím, že působí moje prášky na bolest a asi mě trošku zblbly hlavu. Mějte se krásně a zase někdy.